Dobrý večer, panstvo a dámstvo, pokus číslo 2. Pokud netušíte, co se tady teďka právě stalo, tak se chyťte za něco. Já jsem zapl Steam a říkám, jo, jedu a hlášky tady hážu, říkám, super, a všichni píšou, říkám, nemoc k věci, ale dobrý, a furt mluvím, jedu a epický start. Pak přijde pět dní a úplně mi to nejde, a říkám, co nejde? Já streamuju na YouTube a tam to není zobrazeno, fail. A my si jdeme zahrát turmoj. Já vám vysvětlím, o čem to je, ale to až potom, co Toxy vyjádří svůj názor. Na zdraví. Děkuji, Kostmatku, za tady. Ricardo si dáme a půjdeme na věc. Ty bláho! Užij si to. Kubasinko, to si děláš srandu, ne? Taková darda hnedka ze startu. Ty vole, taková perda. Taková perda. Čus, stéro, čus, čupáci, tak... Takže, co my budeme... Tyjo, je lidi, já se nezačnu streamovat. Je, to bylo dobrý. Taky to zkusím, jo. Na graf. To bylo vtip, ne? Lidi, já bych chtěl začít streamovat. Tak já už bych se chtěl začít, ne, Rýsi? Čau, stéro. Nenecháme tě začít. To vypadá to, že ne. Já bych tady vlám nohru a já už bych... Jdeme hrát, protože to je hra, která mě vážně baví a je vážně super. O co jde? Máte svoji velkou společnost. Takže díky moc a já se teda konečně pustím do téhle hry, protože díky moc za podporu jste... Tak se nepustím do hry, to je úplně manas. Ježiši Kriste, tomu říkám... Tomu říkám donatová bombardace level 9000. Level 9000. Teďka jdeme za... Já už nemám co říct, vole. Já už fakt nemám co říct. Takže, jdeme se podívat na tuhle hru. Konečně, díky moc za ten šílený donate train, který tady... No tak já nezačnu prostě. To je prostě sranda. Takže teď se konečně teda půjdeme podívat. To snad ne tohleto, ty vole. Prostě změním speciální... Co se to právě stalo? Co se to právě stalo? Já jsem to ani nestih... To byly tak dva donate a jeden subscribe během vteřiny. Ale, ježiši Kriste, já už absolutně nestíhám. Já nestíhám. No ty vole lidi, vy jste se dneska nějak rozjeli. Ty vole, já to dneska kašlu, nebudeme hrát. To už dneska nemá cenu hrát, protože dneska evidentně už prostě nikdy životě nebudu streamovat. Dnes to tu nějak hřmí. Tohle se snad v životě nestalo, že bych nemohl hrát, protože by tady neustále plácali donaty. Díky, já se prostě schráním a ty po mě lítají dvacky, au, dost. Tak už jdeme skoro 20 minut a já jsem si nezahrál ani jednu hru. Takže, teď se půjdeme podívat na hru Turmoil. Pravděpodobně jsme přeskočili, ale se nepodíváme na nic. Huch, takže, jdeme se na to podívat? Ne, nejdeme se na to podívat. Čus, starou, šikatně na hru nebo že by ne? Asi ještě ne, protože mě nějaký Gorien přerušil. Ropnou spole... Will it ever stop? Stačí říct, pokud tu hru nechcete vidět, není problém, my se na ní nemusíme dívat. Můžeme si jít zahrát na ten Minecraft nebo něco takového. Ale prostě... Kosmak je tady a teď si půjdeme zatrsat evidentně. Teď si půjdeme zatrsat. Jak na nějakém koncertě, už by stalo špatně. Rufíček je tady. A rozhodl se po mě hodit další dvacku do oka. Magnát Strak. To jsi neměl. Přestaňte donatovat nebo vám hacknu PayPal. Jestli odteď uvidím ještě nějaký donate, tak začnu hackovat do prčic. Jo, takže, půjdeme. Veselé Vianoce. Já už fakt nevím, co k tomuhle dodat. Ten... už fakt nemůžu, ty vole. Chceme jít kastrému, je Kristýnka, hypa, paragraf. Kristýna je ten hlas, my jsme pojmenovali Kristýnu jako ten hlas, co tady mluví, ale seriózně to vypadá, že streamuje. Ale bože, to snad ne. Už to přestává být vtipné, ty vole. A testovat, ale prostě, tady se nedá pracovat. Já bych řekl... Stéro, řekni ještě jednou, o čem ta hra je Kappacht. Jo, Kappacht, vole, tvoje máma. Seriously? Is this real? To mi vážně? Už dlouho a jsem rád, že tě můžu konečně podpořit. Ježiši!
každém případě to nekončí. Ale jinak výborná hra. Aniž byste přišli zkrátka, aniž by vás to přišli zkrátka moc drahé. Takže vaším cílem je kupovat ty správné pozemky, vaším cílem je dobře spolupracovat s Polopsa, ale nepíše, ještě má 20 vteřin, aby napsal cokoliv do chatu. A pokud nenapíše, tak hru dozdáme někomu jinému. Takové ticho, ono to je fantastická věc. Jste mu rozbili donaty, co? Ne, asi jo. Vy jste mi rozbili donaty. Vy jste to rozflákali, vy jste to rozbili. Vy jste mi crashli donaty. Já, vy jste to rozbili, já nevím, co mám dělat. Zkusím, já udělám testovací donate. Vy jste to rozbili, to nefunguje. Vy jste rozbili moje donaty. OK, vy jste mi rozbili donaty. Vy jste mi seriózně rozbili to, co jsem myslel, že je nerozbitné. Dobrý, funguje to, hura. By my whiskers, that's good stuff. Tak teda už fakt poslední donate. What? Ty vole, on fakt... OK, já to balím, následují chtipci do rohu. Zdravím tady Rere, pokud mi chcete pomoct tuhletu sérii držet dále v chodu, aby to vycházela častěji, tak bych vás rád požádal o to, abyste mi poslali linky z vašich oblíbených záznamů streamu tady do popisku, nebo mi to můžete psát na e-mail. Děkuji moc a čau.